stojíme tady před Čelínem paní Anny Pangrácové. Ona je důvěrnicí takzvaných zamlejňáků, to znamená včelařů, kteří jsou na pravém břehu Svratky. Paní Pangrácová, řekněte nám něco o tomto vašem včelinu, o jeho historii. No tak včelin je ještě staré dědictví po mém otci, který ho postavil v posledních rocích nějak za války. No a včelařil do té doby, dokud mu bylo dopřáno žití na této zemi. A po jeho smrti jsem teda začala včelařit já a naučila jsem to syny, no a tak jsme tak nějak společnýma silama včelařili, no a teď to zůstává tak víceméně na mě. No, jaká je výhoda, myslíte, tady těchto vašich budečáků proti těm úlům, které se používají teďka běžněji? No tak ty nástavkový úly jsou rozhodně jednodušší na práci, tyto jsou pracný, ale vzhledem k mému stáří a jako žena nezvednu nástavky. Tak proto včelařím budečáku do té doby, dokud budu moct. Toto je jeden úl, vždycky jedna barva. Ano, to je, je to krásně úl. Barevný. Včela musí poznat, kam patří, tak je to takový orientačně Aha. pro ně, proto se to takhle barevně jako natíralo, tak to tradujeme dál. Ano. To, no. A tady a do jednoho úlu vidím, že jsou dva. V každém úlu je vlastně plodiště a nahoře medník. No jak je vidět, žádné včely nelítají, tady je no, pár matmolek. Ono to sice vypadá hezky, že je, ale dneska u nás bylo minus 14 stupňů. Teď ještě je minus, myslím, ale 5 nebo 6. Nikdy to tak nevypadá. No. Takže se Takže podíváme, podíváme se dozadu. Já to znám. To je staré ještě po otcovi. Aha. Tady ten, dívejte. Ono je to teda zdeformované. To velký, teďka, je, já mám menší. Jo, když, já nevím, kdy klade vajíčko, pojďte se, kdy klade vajíčko, kdy se vylíhne, jo? Když se to posune na, na datum. Jo, no, no. Ano. Nemusíte to držet v hlavě, ty data. Úl se skládá ze spodní části, kde je plodiště, a z horní části medníku. Já zimuji v obojích prostorech, dole 8 plástů, nahoře 8 plástů a tady se potom dá na zimu sklenice nebo z podzima se krmí s cukrem a zalitý vodou a včele dole si to odebírají a dávají si do těch plástů na zimu. Tady to přízemí, to plodiště takzvané, kde většinou potom v letě bývá matka se svým ano. plodem, tak je oddělené většinou od toho medníku, kam včely nosí sladinu a kde z té sladiny potom vyhábějí med. Se dává, když dole je ta matka, ano. tak se potom dává mřížka na, jako na strop, aby se oddělil medník od plodiště a matka nemohla nahoru a nahoře do těch plástů dávají včele med, který se potom vytáčí pro... No ono je vidět, že ta mřížka má mezery, kterými proleze včela, protože je menší a matka a trubec, který je větší, tak ty neprolezou tady těmi škvírami té mřížky. Vevnitř už je živo, ano. protože vlastně po slunovratu začne klást matka první vajíčka, tak oni potřebují vyrábět teplo až 35 stupňů v této době. A s přicházejícím jarem potom teda budu zateplovat, toto se stáhne, dají tady se vidíme, filce a ano. rohože, zateplí se, aby matka bohatě kladla. No kolik asi tak bývá teďka těch včel v jednom včelstvu přes zimu? Tak se říká kolem 10 000, 10-15 000 a v létě je až 60 000, myslím, včel v jednom tom úlu. Takže toto je dost málo prostorný úl, to je jeho nevýhoda, ale zase je výhoda, že se můžou dávat na sebe Ano, že to více. Může takhle být v tom ano. včelině. Někde jsou i tři řady nad sebou. Tak jsme nedaleko Tišnova, směrem na Žernůvku, před Žernůvkou, kde stojí tady tento kočovný vůz, který už 30 let starý a který najezdil v okolí jednak po družstvech hodně kilometrů, jednak na semena řepky, semena jetele červeného, vojtěžky, slunečnice i máku. V zimě, jak je vidět, taky žádné včely nelítají a pokud včelař chce zjistit stav těch včelstev, tak může poměrně jednoduchým způsobem anebo i složitějším pomocí mikrofonu naslouchat, co včely v tuto dobu dělají. Můžeme si to podívat, se na to podívat. Takže se tam sune hadička. A podle zvuku
včela spozná, jestli jsou včely v pořádku, nebo jestli tam je třeba nějaká myš, která je vyrušuje případně. Ten hukot teďka vzniká z toho důvodu, že se chvějí ty včely a vyrábí tím teplo. Když se tradovalo a říkalo, že na podzim, když se zakrmí včelstva, včelince má zamčit, klíč zahodit, a to mělo znázorňovat vlastně situaci, že přes zimu mají včely zůstat v klidu, nevyrušovat je ani žádným způsobem lidé, ani pokud možno zvěř. V současné době to bohužel nejde, protože v měsících říjnu až prosinci je potřeba třikrát léčit včelstva, takže já ten klíč musím najít. Odemčit. A ukážeme si, jakým způsobem se včely léčí proti roztoči, který je nebezpečný tím, že vlastně poškozuje při vývoji včelí plod a líhnou se mrzáci, to znamená bez křídel, třeba bez noh včely. Tak pokud bychom nahlédli tady ještě do toho úlu, tak je vidět, už jsou živější, protože už mají teplotu vevnitř. Tak už by i nějaké vylítly, ale ta, co by vylítla, tak by už bohužel se nevrátila, protože by skřehla. Venku je velká zima. Léčení vypadá tak, že na takovýto proužek papíru se nakape látka, která ničí ty roztoče, zapálit. Jak vidíte, proužek doutná. Doutná, čím se odpařuje ta účinná látka a vloží se ten proužek do úlu. Zatímco u paní Pankrácové jsme viděli úly, které byly svou velikostí jako konstantní, nedali se rozšířovat ještě, byly zadem přístupné, tak tady tyto úly, kterým se říká nástavkové, pozůstávají z takovýchto bedýnek jednotlivých nástavků, kterých můžeme naskládat podle toho, kolik tam je včel, buď to 2, 3 nebo i více. Tyto nástavky jsou ovšem hodně těžké a proto se často používají poloviční, takzvané polonástavky. Tady vidíme polonástavek, který je lehčí, protože v něm jsou taky menší plásty. Tady vidíme plástev. Kdežto normální plást do toho celého nástavku je podstatně větší. Ano, podstatně větší. Takže ten nástavek je lehčí, lehče si zvedá, hlavně těm, kteří už tak moc toho neuzvednou. Mám tady pastičku, protože myš to je velký škůdce včel. Tak nacházíme se kousek od Tišnova za Krétou. Je to u včelína nebo včelníka našeho předsedy základní organizace Českosvazu včelařů Jaroslava Domese. Ahoj Jaroslave. Přijďme se podívat. Vidím, že to tady u tebe bude trošku ostré, protože včely mají jaksi široký záběr, kudy létat. Je to aj počasí tomu tak napovídá, no. Tak je to takový divočejší. Tak je krásný jarní den, všecko kvete. Tak už to začíná, no. Myslím si, že hlavně vrby, kterých tady kolem svratky je hodně, no. Jsou teďka takovým hlavním zdrojem přínosu. Takže vidíme, na česnech je živo. Vidím, že máš teda částečně ve včelníku umístěné ty včely po 4 úlech. Úly máš úplně nové. Loni jsem to právě přemístěval. A předtím jsem měl budečáky. Měl budečáky. No tak to je výborné, že můžeš posoudit jako výhody, nevýhody. Mně se tady v tento, jako bych řekl, lepší dělá. Aha. Protože tady k tomu je přístup z vrchu, ze všech stran vlastně. Ano. A je to pohodlnější daleko. No. Jsem v pondělí dal mezistěnu na zkoušku. Aha, jo. Včera ráno jsem přišel a mezistěna už postavena. No tak ono je teďka přínos. Tak. Přibývají včely v jednotlivých úlech, ale mi takových několik desítek, možná stovek denně jich přibývá. Staré
zimní včely odchází, koncem dubna se říká, že už tam není žádná ta dlouhověká včela z loňska. Ještě bychom se podívali do toho nástavku, co tam máš v něm? Toto jsou mezistěny. Čili taková předloha. Taková jako předloha. Podle čeho to mají stavět a oni to postaví i bez toho. A toto už je jako tak, souš. Souš je plást, ve kterém nic není. V tom plástu může být buď to plot, sladina. Buď to plot, to znamená, že tam vychovává se mladé včely, nebo tam je nektar, se kterého je potom med, anebo píl. Mezistěný vodou to stříkám, než to tam dám vždycky, zamlžím to. No, ty včely na to lepší do, protože oni vlastně musí nosit vodu tak, jak tak, a takhle tu vodu už mají v úle. Takže pokud vidíme teďka načesně včely různé, některé, co mají píl, některé, co nemají nic, jako zdá se, ale přesto oni buď to nesou vodu, anebo nektar. Žádná ze včel si nevylítne jen tak na výlet, bezdůvodně. V tuto dobu může být ve jednom včelstvu takových 15-20 tisíc včel. To je kouř z troudu, tím se jako ty včely tlumí, mírní, protože oni začnou nasávat sladinu, tím se ho těší a nemůžou tak lítat. Takže teďka tady vidíme vlastně spodek včelstva, vystavěli jako dílo, které je mimo ten rámek. A tady je vidět pěkně i buňky, které jsou takové větší, tak z těch se budou líhnout trubci. A tady nástavkové včelaření má tu výhodu, že lze takhle z ty nástavky podle různé technologie těch včelařů přehazovat. Teď na to přijde tady ten. Tak. Takže podle váhy. No těžké možná je. Pěkně. Jo, pěkně těžké. Takže teď tam dáš ten prázdný s těmi mezistěnami a třemi soušemi, které pokud bude takhle hezky, tak já si myslím, že do týdne to bude vystavěný. No to by mělo být. Někdy, když toto, tak třeba za 3 dny to mají celý postavený. Je to pro mladé lidi, ty ještě nejseš tak starý, zvedat do této výšky. No to, co pak teďka ještě není tak těžký, ale no, když je plné. Plný, tak kolik váží? No, já jsem to nevážil, ale no tak je tam 11 plástů, v jednom může když být. Když by byly 2,5 kila. Co v jednom plástu? Jo. No tak to myslím ani ne, nebo jo? No to 2 kila tam jsou lehko, my jsme to jedno 2 kila, krát 11, 25 kilo. Tak. Tak operace uzavřena. Ano, už můžeme pomaličky my skončit tady u tebe, necháme tě pracovat v klidu. Tak jsme ve včelím království, tady pana Josefa Permedly. Je to v Tišnově, nedaleko starého hřbitova, prakticky v centru Tišnova. A je tady umístěno hodně včelstev. Pan Permedla je hlavně propagátorem včelaství a včelých produktů a chovatelem včelých matek, což dneska budeme hlavně vidět. Já bych se zeptal, co v tomto království všechno máš? No tak mám tady ty produkční včelstva, to mám na tomto stanovišti, kde jich je asi 18. A potom to další stanoviště, kde teda je oplození matek, probíhá a pomocní včelstva. Teďka je začátek června a včelstva jsou v plné síle. No. Kolik v takovém jednom to včelstvu je? Asi může jich tam být až 60-80 tisíc. V jednom včelstvu může být včel. Včel, je tam dělnic, samozřejmě jedna matka a několik stovek trubců. A to jsou všechno včely, které jsou od té matky, protože ano, loňské jsou to dcery. Loňské včely už tady jsou, nejsou, čili jsou to všechno letošní včely. Josef je tady hlavně chovatelem matek a nechci říct, že zásobuje, ale pomáhá teda ostatním včelařům ve výchově matek. U nás používáme jaký typ
Používáme, mám kmen Vigor od roku 2002 na tomto stanovišti a zdá se, že už je to tak prošlechtěný, že jsou opravdu ty včely mírný a pracovitý a v tom městě je to pro mě vyhovující. Vlastně tady jsou ty umělý matečníky, misky teda. Do toho se vtlačí trošku vosku, nechá se to včelám začistit, aby to načichlo a včely to začistí a připraví nám pro to larvování. Larvičky, které jsou vedle vajíček, ty nejmenší vlastně, to jsou vteřinový, se říká. No, larvičky, tak, mají být ano, jako tak ty se odebírají a vkládají se do těch buněk na tu mateří kašičku. No a vloží se to do toho včelstva zpět. Tam to zůstane v tom včelstvu? V včelstvu zůstane pořád. Začnou to vytahovat ty buňky, protože to krmí ty larvičky, pak za těch 7 dní nebo to zavičkují. Zůstane tam vlastně ta buňka, ta zavičkovaná, zahřívají to. A do těch, za těch 16 dní po tom nakladení toho vajíčka vlastně se vylíhne ta matka, která se zase za ten týden, 10 dní nám oplodní a pak jak mě začne klást, abych tam měl vajíčko a abych věděl, že je teda dobrá, tak ji označím a pak už to jde ke včelařovi jako na konzum, že si to dá do toho včelstva. Tak se pojďme podívat na ty matky. Že protože včely se už vylíhly, myslím, nebo ne? Či matky? Matky se jsou tam už vidět, že už tam lezou, tak si vezmeme jednu tu řadu. Ale protože jich je tam více. Já mám dvě řady tady. Tak musí být zaklíckované, protože pokud by nebyly zaklíckované a všechny se vylíhly, tak buď to by se poprali, myslím, ne? Oni by zakousli se navzájem. Navzájem a o to nám nejde, jde o to, aby těch matek se vychovalo živých co nejvíce. A půjdeme teda to prohlídnout na ten stůl tam. Tak co teď budeš dělat? Teď, protože včelaři mají objednány vlastně ty matky neoplozeny, tak budu muset je dát do těch klícek a přidat k tomu do každé klícky po třech včeličkách. Ty jsou tam z jakého důvodu? Ty jsou doprovodné včely jenom, no a tady nám leze už ven. Tady ta mačička je pěkná. Je potřeba, aby v té hrudi prostě ta matka byla co nejširší a ten zadeček měla dlouhý. No tak už dáme tady do té klícky. Přidáme tam tři včeličky tady. Ponesu to až ráno, tak vydrží tam těch 24 hodin. Tak tady už jedna by byla hotová. Tak vidíš, že jsou mírný, že nic jako nedělají. Tady taky leze jedna matička. Za týden se začnou ty snubní prolety těch matek a budou se pářit vlastně s těmi trubci. Asi se ta matka páří s 10 trubci. Je to ve velké výšce. Několik dní, ne? To je trvá. Trvá to a a je to na celý život? Je to na celý život vlastně a ta matka vylétá potom už jenom při tom rojení a jinak žije stále s těmi včely v tom včelstvu. Nechávám matky 2 roky jenom, protože tím třetím rokem ta matka vlastně ztrácí na výkonnosti vkladený vajíček a stává se proto včelstvo nebezpečí, že ty včelstva zeslábnou a nedávají tu produkci, jak mají. Tak toto teda už vrátíme zpátky. Tam jsou dvě matky, které se vylíhnou do rána, to už nebudeme na ně čekat. A dáme jim je tam zpátky. Takže to mám uprostřed mezi plodovým, jeden plodový plást, druhý plást. Čili tam, kde je plod? Tam, kde je plod, tak aby tam ty včely to zahřívaly a krmily. No. Ze 30 matečníků jeden chybí, druhý, tak 29 krásných, je to vidět, že to opravdu, že už jsou zavičkovány ty matečníky a že se to zakuklí vlastně, že je ta larva a příští týden za těch 7 dní
zase to budu muset dát do těch klícek, aby se nepokousali nebo včely mě nezabili, aby byla každá zvlášť. Jinak včely si vychovávají matky sami, no. Sami rojové matky jsou to teda, no. Které nejsou tak kvalitní, nebo nemusí být tak kvalitní. Podíváme se teda do toho druhého, tam teda můžeme zkusit označit nějakou tu matku. Otevřeme. Tak teď musíme chytit tu matku. Chtěla by letět, ne? Ta by ještě mohla, vlastně no už asi by neletěla. Tato by ještě mohla uletět, ale ona by se vrátila, protože jo, ona ví, odkud lítala na ty snubní prolety. Takže ji chytím normálně takhle do ruky, mezi dva prsty za tu hruď, opatrně i tady kápnu na ten hřbet. Moc ne a moc málo taky ne, potřeba akorát. Tak. A teď vezmu to číslo, to není nějaký číslo tam vyberem, třeba devítku, to čuknem a má to tam. A teď bych potřeboval jednu klícku, protože ona cítí jinak než tyto včelstvo, tak je dávám do klícky, protože by mě ji zabili. A, takže to je celé značení té matky. Na dně té buňky, vlastně tam jsou červičci, larvičky. Když to zavičkujou, tak ta včelka do těch 21 dní má od toho vajíčka do toho vylíhnutí. Matka se líhne 16 dní a trubec 25. Ten má nejdelší vývoj. Přesto ta matka, že má nejkratší vývoj, je bohatě krmena tou kašičkou, že mateři, a vydrží nám několik let v tom včelstvu. Když si vezmeme, že v tom květnu ta matka vyprodukuje třeba 1500-2000 vajíček denně, to je dvojnásobek její váhy, tak má velkou produkci. No jsou hodný, ne? No. Dají se hladit. Dají. Nesmí se toho bát, oni nechcou štípat. Oni jenom, když člověk zmáčkne, tak se brání, anebo chrání svoje obydlí, že? Tady toto je vlastně takový pozorovací úl, to na bázi toho afrického úlu. Vidíme, že ty včely už to tam mají vystavěno. Toto je teda předloha, proužek mezistěný. Proužek mezistěný, aby teda věděli, že mají stavět takhle a ne takhle. A ten količek je tam, kdybych náhodou chtěl z toho vytáčet med, no. Včela do toho vlastně nezasahuje. Tady vidíme ty trubečky, teda tady je hodně. Tady vidíme ty trubečky, tak to je jediný tvor, který nás neštípne. Jo, tak to je ten, tady je hromadu těch trubců. Nestaví ho jenom trubčinu, ale staví i dělničinu, samou že? Dělničinu. A tady jsou je hromadu těch trubců, ty většinou jsou na tom zadním rámku vždycky, nebo u té stěny, takže těch trubců je tady hromadu, že? Tady vlastně zanáší už ten med. Takže jsou takhle prověšeny ty včely. Takhle to vypadá, že to mají zase tu sladinu a takhle to prostavujou dolů. Jo. A tady takže, je zavičkovaný plot. Tady je plot. Zavičkovaný. Čili tam jsou kukly. Takže to takhle pěkně s obou strán. A říkám, je tam hromadu těch trubců. Trubců je tam hromadu, no. Dnes jsme navštívili krásné prostředí Tišnovska, Šerkovice, kde v Šerkovicích je hodně včelařů, je to vlastně takový včelařský ráj, bychom mohli říct. A tady pan Oldřich Procházka, který je důvěrníkem. Ahoj, Oldo. Ahoj. Nám řekne něco, kolik včelařů tady vlastně je teďka. No tak je tady 8 včelařů. A včelstev ale hodně máte. Včelstev jsme zazimovali 151. No, to je hodně, to je víc než všichni včelaři v Tišnově. A Oldřich Procházka je největším včelařem, to znamená ne nejvyšším, ale co do počtu včelstev, protože už dlouhou dobu vlastně chová 40 až 50 včelstev, což je teda hodně vzhledem k ostatním včelařům, kde tady myslím nejvíc. Potom má ještě Milan. Milan má 30 ery. A v Heroticích pan Pavlíček taky má nějak 30 ery. Já mám taky tak 30 ery. No tak já jsem začal včelařit v 67. roce v nástavkových úlech.
Koupil jsem si tenkrát tachovák jeden, jo, v Brně. No to jsou vlastně, to jsou podobný. Jo, to jsou oni, jenomže to jsem si všechno dělal už sám, jo, abych měl jakýsi vzor. No a je to vlastně, se mě to líbí, protože to je ta stavebnice, že? No ty seš propagátorem už dávno, nástavkového včelaření. No první, já jsem začal tady první. První, protože většinou se včelařilo v těch nerozebíratelných nebo těch budečásích, které nejsou z jednotlivých dílů. Ano. Takže nám ukáž, jak vlastně to děláš. Tak. Čili sebereš celý nástavek dolů. Kdepak, ale ne, to budete vidět. A máš žebřík? No to počkej, tak dobrý. Zkoušel jsem, že jsem jich měl až 8. 8. A pak tam jedno, potřeba jedna žebřík. Matka? Jedna matka? Dvě matky, dvou matečně. Dvě matky, aha, dobře. Tak. Jenomže to od toho jsem upustil, protože to by člověk spadl. Ano. Ještě se zboží bračil. Napřed propolis. Čili tmel, kterým oni tmeli, jak je vidět opravdu tam, když byla škvírka nějaká mezi tím, tou stříškou a tady tím úlem, tak to zatmeli, pokud je ta škvírka menší než, myslím, 2 mm a jinak to zavoskují. Tak tam měli taky prostor na stavbu díla, teda čili voskový nástav, voskové nastavení těch rámků, které tam jsou, což je známka, že je hojnost. Že by tam něco mělo být, no. Ty medy jsou všechny víceméně složeny zejména z jednoduchých cukrů a ty sladiny, které nosí včely, mají až 50% vody. Oni prakticky, když se vytočí, dáme tomu 30 kg medu, tak musí ho toho donést 60 kilo. No, dvakrát. Kolik jedno včelstvo spotřebuje medu pro vlastní potřebu? Asi. Jedno včelstvo pro vlastní spotřebu spotřebuje za jeden rok kolem 80 kg medu, kolem 35 kilo pilu a několik hektolitrů vody. Tak teďka nastává pohled na rámek, který, jak je vidět, je zavíčkovaný, to znamená od vrchu dolů zavíčkovaný, aby med nevytekl. A to je zralý med. Rozhodně musí být zavíčkovaný, aspoň tak se říká, z jedné poloviny. Ale toto je 100% zavíčkovaný. Bude hodně práce. To je. S odvíčkováním. Oni se snažili využít každou mezeru. Ty to děláš všechno sám? Všechno sám. Nepomáhá ti nikdo? Všechno sám. V jednom rámku tak 2 kila jsou? No tak, v některých je i víc. A i víc. Asi to je srostlý všechno. Že teďka půjdeme ukázat. Teď půjdeme tam, ano. Ukázat, jak se to dělá s tím vytáčením medu medometem. Tak poté dovnitř. Oni byli dlouho otevřený a ano. Oni si ho zavíčkujou, jo, jako zralé už. No a takhle se to odvíčkojává. Víčko to je vlastně takový deklík na buňce z vosku. No aby do toho nešla voda, aby se nekazil. Aby taky nevytékal. Nikdy tam není vzduch pod tím víčkem. Je to pracný teda to odvíčkování. Co pak ty jsi ještě mladík? Je, damane, 70 let. No a jak vypadáš dobře. Člověče, to už to je, že tady dýcháš ten včelí vzduch, víš? Protože jak člověk otevře úl, tak se říká, že to je ohromný aroma. Zdraví. Tak to máš kolikátý? To už je šesté, jo? Tak. Už je poslední? Tak. Poslední rámek. Ano, poslední rámek. Tak, čili tady vidíme medomet. A co teď? No jo, ty to máš zmechanizovaný. No to ježiš Maria. No, ale měl skliku, ne? Co? Jsi, nebo neměl skliku? Depak, ale. Nikdy kliku? Víš, jaké bys měl svaly, kdybys to došel rukou všechno? To bys nemohl dělat. Je naprosto vyloučený. No. To je vyloučená věc. No a teď se tady díváte, jak to líce z těch rámků. Takhle je potřeba z té strany podívat, jo? Jak to stříká. Jo, tam vzadu, jak už to stříká dolů. Tam se, jak se pěkně řádkuje. No. To je pořádné mít. Ano. Když teče jak voda, tak je tam voda. Tak je to sračka. Je tam moc vody. No. Tak jako když se vytočí nezralý,
nezavíčkovaný, tak to potom... To musí být jedině, to já jinak spíš nikdy nevytáčím, to musí být perfektní med. No, já to zase otočím. Čili teď se to vrátí do té polohy, k té ose? Ano, tak. Tam jsou nějaké pružiny? No všecko, tam je hvězdice, víš, a už se to přetáčí na druhou, už se točí z druhá strana. Čili... Já dám ty vyšší otáčky a už to nazvalí tak. Ano. A jak dlouho to necháš? No tak až vidím, že to nestříká, že je to tohle, tak se to tam nechá. No, no už tam něco zbíde, ježišmarja. No ne, zatím třeba odvíčkováváš další, no to já odvíčkovávám další, než se mě to vytočí. Jo. Takže z tohoto jednoho bude kýbl? No tak to bévo, ano. Tady kyblík, tak jedna dávka hotová. Jedna dávka hotová. Kolik budeš dělat dneska ještě dávek asi? Nevím. No, nemůžu jich dělat víc, protože už bych to neměl kam dát. Ten sud je taky plné, tak to tam dám, musím stočit. No tady teče potok, ne? Víš, jak by na něj nalítávali? No. Čeli až do lomničky. Ne. To by byl šrumec. Stojím tady s kosou v pěkném prostředí na Žernůvce pod domem svaté Alžběty. A proč tu kosu? Protože jedna z možností, jak se podívat na tento včelin, který tady je pod Žernůvkou starý, opuštěný, aby byl pořádně vidět, tak se k němu musíme prosekat. Nikdo ze zdejších se již nepamatuje, kdy tady včely byly. To vypadá tak na roky 50 až 55, kdy se tady přestalo včelařit. Takže jenom tak jemně vysečeme tu část, aby bylo vidět na kdysi umístěná česna. Kosa je stará, kosec je taky starý, ale ještě jakž tak to kosí. Bohužel se asi nenajde už nikdo v současné době, kdo by tento včelin oživil novými včelami. Tak kosou jsem odkryl část historie, která je zde vidět. Odborníkem ovšem na historii, ve smyslu, jak to vypadalo u nás před 110 lety, je dlouholetý kronikář naší základní organizace, pan Josef Ondroušek. Tak Pepo, jaké byly úplné počátky organizovaného včelaření na Moravě? Tak jak je doloženo v historii, první spolek včelařský na Moravě byl založen v roce 1745 v Místku. Dneska je to Frýdek Místek, že? Tehdejší Místek. V Brně byl založen včelařský spolek v roce 1854 a měl název Včelařský odbor CK Moravské hospodářské společnosti pro Moravu a Slezsko. No a jak vznikl náš spolek a kdy? Tišnovsko historicky a vlastně i do dneška patří pod Brněnsko. To znamená, že včelaři z Tišnovska byli členy spolku brněnského. Ovšem vzhledem k tomu, že museli dojíždět, že byly problémy s dopravou a tak dále, tak byla snaha vytvořit nový, úplně nový spolek v Tišnově. To se povedlo v roce 1901. 5. května v Tišnově se sešlo 17 včelařů, kteří založili spolek. A já si dovolím citovat ten závěr. Mnohoslíbný začátek učiněn, jest jen si přáti, aby stejně horlivě bylo pokračováno. Že v roce 1901 vznikla teda v Tišnově ta organizace, v roce 1907 se z ní oddělilo Lomnicko, potom vznikly další organizace, například v Nedvědici, v Doubravníku, v Kuřimi, v Úsuši a poslední, co je zaznamenána v roce 1935, vznikla v Rohosci. Když potom v roce 1957 zanikla jednota včelařská a byl vytvořen Československý svaz včelařský, ústředí z Moravy se stěhovalo do Prahy, což zase nepřineslo nic příznivého, protože do ústředí bylo daleko a na Moravu se jaksi zapomínalo. No ale vyřešilo se to nakonec tím, že jednak se Československý svaz včelařů rozdělil. To bylo ještě před rozdělením republiky asi, ne?
To bylo, ano, toto bylo v roce 57, vznikl Československý svaz včelařů v roce 70, potom byl přeměněn vzhledem k federalizaci republiky, byl přeměněn na Český svaz včelařů. Jak to vypadalo za války? Máme doklady o tom, že byly problémy s cukrem, byly problémy s medem, a tak je tam doloženo, že když jako člen neodevzdal med, nedostal cukr, aby mohl zazimovat. Tak to jsme si řekli v té historii, tak jenom takový mezníky, jak se vyvíjelo to včelařství, spíš taková zajímavost. Včelařilo se také v takzvaném socialistickém sektoru. To znamená, ve státní statku před klášteří, nebo tehdy Tišnov 2, bylo asi 64 včelstev, starali se o ně bývalé jeptišky ze zrušeného kláštera, které zůstaly nebo které se staly pracovnicemi státního statku. Byly také včelstva v jednotných zemědělských družstvech. Další je tam uvedena zajímavost, 7 školních kroužků, 7 kroužků včelařských na školách. My máme ty záznamy jednak v naší kronice, takže kdyby z té kroniky případně ukázal některé zajímavosti, ta kronika je tady vlastně. No. Takže kdo vedl tu kroniku, nebo kdo ji založil? Co já jsem zjistil, když jsem v roce 1985 se stal kronikářem, tak jsem zjišťoval nebo pátral potom, kdo byli moji předchůdci. Tak co jsem já vypátral, že kronika od začátku nebyla vedena. Až pan Josef Wilner přišel, ten se pustil do kroniky, do psaní kroniky a psal ji zpětně na základě údajů v zápisech z výročních schůzí, údajů v zápisech z schůzí výboru i z dobového tisku a napsal tu historii. Potom pan Wilner onemocněl, jeho nástupce byl pan Karel Bednář z Lomničky a ten pan Karel Bednář pokračoval v tom, že psal už potom podle skutečnosti. A v tom roce 85 to vedu tu kroniku já. Pokud se mluví o těch osobnostech, tak musíme v první řadě vzpomenout pana učitele Jarouška Hudce, kterého ty velice dobře znal. Vzhledem k tomu, že za svého kantorského působení vedl včelářské kroužky na školách, jeho zásluhou bylo vychováno, troufnu si říct, stovky včelařů a troufnu si říct, že většina členů naší organizace, současných členů, je taky odchovanců pana učitele Jarouška Hudce. Jenom připomenu, že zemřel před 5 lety ve věku 97 let. Musíme říct, že máme osobnost i nyní mezi sebou. Já to za to považuji, nebo za osobnost považuji pana Permedlu, Josefa Permedlu, už jenom vzhledem k tomu, že poslední čtyři roky po sobě dostal medaili, zlatou medaili v soutěži Český med, celostátní soutěži, což je obrovský úspěch. Jeho zásluhou většina včelařů má kvalitní matky, včelí matky pro své chovy, takže pan Permedla se stará o jejich chov. V současné době má organizace 70 členů, kteří hospodaří nebo chovají včely v 11 obcích Tišnovska. Vyzimované včely, to znamená ty, s kterými šli do letošního roku, tak byly podle výkazu 702 včelstva byly vyzimovány. Tak to odpovídá tak celostátnímu průměru, kde je průměr na jednoho včela, že je asi 10 včelstev. Tak tím jsme, myslím, vyčerpali takovou tu historii i současnost. Já ti děkuju, Pepo, že se z toho zhostil. Já děkuju, že jsem byl tím úkolem pověřen. To je vlastně koníček, to je láska, na tom se nedá zbohatnout. No, prošli jsme historii tišnovských včelařů. Ono jich časem ubývalo i z důvodu toho, že se objevily nové nemoce, které likvidovaly včelstva. Ale doufejme, že se i s tímto vypořádáme a do budoucna, že počet včelařů zůstane aspoň takový, jaký je v současné době.